Začátkem léta roku 1278 se Praha loučila se svým králem, který spolu s výkvětem českého rytířstva vyjel na poslední výpravu proti úhlavnímu nepříteli, římskému králi Rudolfovi Habsburskému. Nemladý hrabě z nevelkého švábského rodu se mohl jen stěží rovnat tak mocnému panovníkovi, jakým Přemysl Otakar II. Byl. Ovšem nenávist k muži, jenž mu odejmul téměř všechny země od Krkonoš po Jadran, mu zatemněla úsudek. Zraněn ve své píše, Přemysl shromáždil všechny síly, které mohl, a stanovil den svatého Rufa. Poslední ze všech stál Přemysl sám. Ač viděl úplnou porážku svých šiků, přesto nehodlal ustoupit Habsburkovým vítězným praporům. Tak skončila sláva velkého krále, když slunce zapadlo za kopce suchých krut. Toho roku se země svíjala v křečích občanské války a trpěla útiskem cizích vojsk. Mezi příběhy o bolesti a zkáze, které k nám dospěly z temnoty oněch dnů, jsou přece některé, v nichž je uprostřed pláče radost a pod stínem smrti světlo. Z těchto příběhů je prostému sluchu stále milejší vyprávění o Oldřichovi z Roupova, mém příteli a dobrém člověku, který se rozhodl vydat nelehkou cestou.